Sobotní utkání se Slovanem Liberec je vzhledem k závěrečnému umístění klíčové, přestože ještě před dvěma týdny Sparťané pomýšleli na nejvyšší příčku. Přesto, pokud Slovan porazí, v závěrečných dvou kolech jim k jistotě druhého místa bude chybět bod. Samozřejmě měli jsme představu, že budeme hrát už v téhle době trošku jinak nebo v jiném postavení, ale pořád to máme ve své moci, máme 4 body a 5 bodů, takže pořád to je v naší moci to hrát. Tohle je takový tlak, jakoby ještě si myslím o něco nepříjemnější, protože víte, že se prostě nesmí stát, abyste to druhé místo pustil, takže... Nicméně my jsme na to jakoby si myslím zvyklí a zápas to nebude jednoduchý a pořád ten zdravotní stav třeba asi není v tom kádru takový, jaký by měl být, ale tenhle ten zápas není o tom, aby jsme hledali nějaký alibi nebo něco okolo, prostě tam není jiná cesta, než vyhrát, než odehrát dobrý zápas, který my v domácím prostředí určitě jsme schopni odehrát a pak věřím, že s dobrým výkonem jednoznačně máme sílu na to, aby jsme Liberec porazili. Jak Zdeněk Šťastný, tak Bořek Dočkal věří, že i tentokrát na Letnou sparťanští fanoušci dorazí v hojném počtu, přestože už ve hře není první příčka. I v boji o tu druhou je totiž jejich podpora potřeba. Je to strašně důležitý, nechci říct klíčový, ale moc důležitý, aby ty diváci byli trpěliví, aby klukům pomohli, nebo nám všem, aby pomohli, protože včera to bylo krásně vidět na tom zápase mladých, kdy diváci pod dojmem toho, že hrají vlastně dvě mužstva jakoby v té dané chvíli nerovné, tak jim pomáhali a myslím, že dobrý fanoušci by nám měli pomoci v době, kdy se nám nedaří, nejenom když jsme hráli poháry, takže bude to strašně potřeba zítra. Včera nastoupilo vlastně kluci, kteří hráli jakoby soutěžní zápas Ačko vůbec poprvé. Myslím si, že tu podporu dostali tady obrovskou, že to bylo od lidí hrozně hezký gesto, jak k tomu zápasu přistoupili. A tohle je další zápas, kde my tu podporu budeme potřebovat. My samozřejmě víme, že to zklamání, které je v nás, tak je i v lidech, protože samozřejmě v ten titul doufali všichni a teď v posledních zápasech prostě už ty výkony a výsledky od nás nebyly tak, jak bychom si všichni představovali, určitě i lidi, takže my v tomhle tom se jim chceme trošku revanžovat, předvíst dobrý výkon a zároveň doufáme v tu jejich podporu, protože ta pro nás bude důležitá. Sparta už na jaře se Slovanem Liberec změřila síly dvakrát. Ve čtvrtfinále poháru nejprve podlehla Unisi 1-2, postup si ale zasloužila domácí výhrou 2-0 a sobotního soupeře tak Šťastného tým moc dobře zná. Tak já myslím, že Liberec známe velmi dobře, tak jako zná Liberec nás, tam asi zájemně si ty mužstva ničím nemůžou překvapit, nicméně Liberec dlouhodobě, ne teď, ne poslední půl rok, rok, dlouhodobě tam platí, že tam provází takový ten duch, hlavně na domácím stadionu a takový to obrovský nasazení a to tam prostě, co za Liberec znám, tak je to provází. Hrají nesmírně agresivně, hrají s velkým nasazením a přináší to výsledky, takže musíme mít respekt před jejich mužstvem, před jejich hrou, ale na druhou stranu si musíme uvědomit, byť mám velké problémy zdravotní, takže hrajeme doma a přece jenom musíme to doma potvrdit. Sparta Slovan Liberec přivítá v sobotu od 15:45. Vstupenky jsou k dispozici na Ticketportálu a zakoupíte je i před utkáním na pokladnách.